Fotbalová asociace České republiky ve spolupráci s Ústeckým krajem pořádá měsíc náborů. Jedná se o koncept, jak dostat malé děti na fotbalový trávník, seznámit je s tím, co fotbal obnáší a probudit v nich touhu stát se členem fotbalového oddílu. Po úspěšném loňském náboru přináší letošní jarní akce další vylepšení. Finance poslouží k tomu, aby autobusy svezly potenciální malé zájemce přímo na stadion. Tady se setkají se svými idoly a mohou si přímo na vlastní kůži vyzkoušet, jaké to je hrát fotbal na profesionálním trávníku. Myšlenku podporuje i FK Teplice. Ten nábor, jak tady bylo zmíněný, tak přivede k fotbalu spoustu kluků, který se postupně nějakým způsobem vyselektují, vyberou. Ty lepší skončí v těch lepších klubech, ale spousta z nich u toho fotbalu, nebo naprostá většina z nich u toho fotbalu zůstane. Podobnou zkušeností prošli i někteří současní hráči Teplic. Jako malí kluci podobnou podporu nedostali a s fotbalem málem skončili dřív, než začali. Řada z nich se proto náboru zúčastní a celou akci podpoří. V tomhle jako by se to opravdu dá srovnat, tady to je úplně na obrovský úrovni a já můžu slíbit tady za kluky, za Teplic, za fotbalisty, že to budeme maximálně podporovat, protože je to opravdu dobrá věc. Stejně vidí aktivitu i Pavel Verbíř, který na Stínadlech odehrál desítky zápasů a dnes jako vedoucí A mužstva vidí budoucnost fotbalu v mladých nadějných hráčích, kterým dnes musí podat pomocnou ruku. Nejlepší fotbalisti, kteří to dotáhnou do ligy, ty musí někde začít a relativně se začíná v těch nejmenších klubech, kde potom odkud, když ten klub má výkonnost a kvalitu a to zázemí slušný, tak si je tam ty lepší kluby vytáhnout. Podporu podobným aktivitám poskytuje i Ústecký kraj. Podle hejtmana se podmínky fotbalistů změnily a konkurence jiných aktivit je obrovská. Dneska se to musí ty děti trošku přitáhnout, protože ta konkurence je obrovská, minimálně prostě výpočetní technika, počítače, kde ty děti mnohdy u toho tráví opravdu celou dobu, co přijdou ze školy. A takže se jim musí jít naproti a já si myslím, že to je dobrý, že FAČA tady tuto akci dělá. Podobný nábor plánuje fotbalová asociace v Ústeckém kraji i na podzim v dalších městech. Podrobnější informace a termíny najdou zájemci na webové stránce mojprvnigol.cz.